Já vás srdečně zdravím u dnešního živého vysílání, které je na téma 15 myšlenek pro osobní růst. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že naše spojení funguje. A hned poté začnu s tímto povídáním, které jsem si pro vás připravila, protože z mého pohledu tyto myšlenky můžou mnohým z vás, kteří právě teď jste na začátku nějaké cesty anebo v jejím průběhu válčíte s překážkami, pomoct. Takže ještě jednou vás srdečně zdravím u dnešního živého vysílání, které je na téma 15 myšlenek pro osobní růst a rychlejší postup ke splnění cíle. Začnu hned na úvod myšlenkou číslo 1, která zní, že k problému máte vždycky v ruce dva klíče a záleží na vás, jaký ten klíč si vyberete. Ten první je o tom, že problém překonáte a že se stanete silnějšími, zvednete si sebevědomí a nějakým způsobem vás to nakopne k další akci. Ten druhý klíč je o tom, že se zkrátka vzdáte, že budete frustrovaně stát na místě a že se vaše sebevědomí naopak sníží. To, jaký ten klíč použijete, si volíte vy. Takže první myšlenka je o tom, že k problému máte v ruce vždycky dva klíče. Myšlenka číslo 2 je zdravý úhel pohledu na selhání anebo na chybu, protože vy můžete ten úhel pootočit buď po prospěšné ose, anebo po neprospěšné ose. A ta prospěšná osa je o tom, že si uvědomíte, že za chybu můžete vy, to znamená za vaše selhání nebo za chybu můžete zkrátka vy, ať už jste si něco špatně zvolili, nebo ať jste byli ve špatný čas, na špatném místě a tak dále. Ale ta první část této myšlenky není až tak důležitá jako ta druhá, která říká, že vy máte v ruce možnost tu chybu napravit. To znamená, ať uděláte na vaší cestě k cíli jakoukoliv chybu, tak vy máte možnost tu chybu napravit, vzít si z ní ponaučení a jít dál. Myšlenka číslo 3 je velmi jednoduchá. Je to o tom, že to, co chcete dokázat, můžete dokázat vy. Velmi často, když po něčem toužíme a něco nám nejde, anebo nemáme to sebevědomí, nemáme sebejistotu, tak váháme a říkáme si, sakra, proč by se zrovna tohle mi mělo vydařit, proč by se to mělo stát zrovna mně, vždyť je to tak dobrý, vždyť je to tak perfektní, to se prostě mně nestane. Pokud si naopak tuto myšlenku otočíte a budete si říkat, proč zrovna mně by se to nestalo, tak vám to velmi pomůže a z logického hlediska to má úplně stejnou váhu. Proč by se to nemělo vydařit zrovna vám? Pokud právě teď máte na to nějaké odpovědi, proč zrovna ne, tak se na ně vykašlete a začněte si odpovídat na to, proč by se to zrovna vám vydařit mělo. Myšlenka číslo 4. Vytrvalost je klíč k úspěchu. Můžete být velmi rychlí, můžete být chytří, můžete být extrémně vzdělaní, můžete být připravení. Pokud nebudete vytrvalí, tak z dlouhodobého hlediska k úspěchu, ke kterému vede klikatá cesta, zkrátka nedorazíte. Takže jako první klíčovou vlastnost já považuji vytrvalost. To, že vytrváte, že když spadnete, lidově řečeno, na ústa, tak se zase zvednete. Když zakopnete, tak se zase narovnáte a pořád půjdete dál. Takže pokud chcete naplnit tento rok váš sen, pokud si chcete splnit cíl, vytrvalost je klíčová vlastnost, na kterou byste se měli zakoncentrovat, dát jí pozornost a zkrátka vědět, že pokud ji budete kultivovat a rozvíjet, tak úspěchu máte velký potenciál dorazit. Bod nebo myšlenka číslo 5. Na vytrvalostní, jak bych to řekla, na vytrvalostní cestu neberte příliš závaží.
To znamená, pokud víte, že před vámi je někde v dálce ten váš úspěch nebo ten váš sen, vidíte, jak se k němu klikatí ta cesta, už víte, co budete muset všechno udělat, abyste do toho cíle dorazili, tak je to stejné jako výstup na nějakou horu. Tam si berou horolezci co nejmenší závaží, co nejmenší váhu v jejich zavazadle. Stejně tak to udělejte vy. A tou váhou teďko myslím lidi, kteří ve vašem okolí jediné, co dělají, je, že podrývají vaše sny, znejisťují vás, ponižují vás, odrazují vás od této cesty, vysmívají se vám a tak dále. Zkrátka snižují vaši sebehodnotu a místo, aby vás motivovali na cestě dopředu, tak vás tahají za nohu, abyste se vrátili. Takže toto přebytečné závaží na tuto cestu neberte. Bod číslo 6 je z mého osobního hlediska velmi důležitý, protože ve chvíli, kdy jakoby vyrazíte na tu cestu, tak vy si pořád říkáte, co kdyby. Jo? Většina lidí to tak má, co kdyby se to nepovedlo, co když mi to nevyjde, co potom bude. A to kdyby je obrovská stopka v naší hlavě. A proč o tom teď mluvím? Protože pokud trošku používáte vizualizaci vědomě, tak možná jste na tom trošku lépe, ale pokud ji používáte nevědomně, to znamená z podvědomí, podprahově, tak se vlastně děje to, že to vaše podvědomí stáhne to vaše co kdyby. To znamená, že to vaše podvědomí jakoby bere za fakt to, co vy si implantujete do té mysli, do toho mozku. Takže přestaňte si říkat, co kdyby se vám to nepovedlo. A pokud na slovíčko kdyby trpíte, tak si začněte říkat, co kdyby se vám to povedlo. Další věc je myšlenka číslo 7, ta je krátká, ale výstižná. Průměrná snaha nemůže přinést nic než průměrné výsledky. Pokud chcete naplnit nějaký váš sen, nějaký váš cíl, je třeba se nadprůměrně namotivovat, nadprůměrně jednat, to znamená víc té pohodlné komfortní zóny a začít dělat víc než obvykle. Myšlenka číslo 8 je o tom, že vy byste se měli každý den za něco ocenit. A ve chvíli, kdy přijmete tezi, že každý den uděláte aspoň malý krůček, za který se následující den můžete ocenit, tak máte hotové dvě mouchy jednou ranou. Posunete se o ten krůček vašemu cíli a zároveň druhý den se za něj můžete ocenit. A znova o krůček dopředu a ocenit se. Tahle ta dvojka spolu velmi dobře funguje, co se týče motivace a hlavně co se týče vytváření pozitivního způsobu konání i myšlení. Tak, myšlenka číslo 9. Neřešte umístění v závodu. Neřešte to, že někdo, kdo dělá něco podobného, je dál než vy. Neřešte to, že mu to jde lépe, neřešte to, že jde rychleji po té cestě. Je to závod vytrvalostní. A to, že někdo začal dřív nebo začal podle vás s lepšími podmínkami, nebo začal rychleji, nebo zkrátka, těch nebo tam může být velmi hodně. Prostě máte pocit, že je před vámi. A nějakým způsobem vás to může stresovat. Tak se na to vykašlete, protože v tom dlouhodobém hledisku neznamená, že pokud někdo je v závodu teď před vámi, že v cíli bude také před vámi. Ono je teda obecně úplně jedno, kdo v cíli kdy bude. Ale pokud vás toto stresuje, tato v uvozovkách soutěž, tak si uvědomte, že jako v každém závodě to, že někdo je před vámi, neznamená, že tam bude i v cíli. Tak, myšlenka číslo 10 je vlastně o tom, že byste měli méně úsilí nebo méně pozornosti dát plánování a více úsilí dát konání. To znamená, víc dělejte, anebo a méně plánujte, protože to, že budete do nekonečna plánovat detaily,
neznamená, že se někam pohnete. Plánování je statická činnost, prostě jste pořád na místě, jste pořád v tom výchozím bodě. Takže zkuste, pokud jste plánovací typ a chcete to mít rozplánované a děláte si poznámky, zkuste kontinuálně s nimi, prosím vás, dělat i ty první krůčky, které vedou k tomu cíli. Myšlenka číslo 11. Pokud máte za sebou nějaké krize, nějaké pády, nějaké problémy, tak máte mnohonásobně větší šanci uspět, protože lidé, kteří spadli na to dno a znova se dní odrazili, i kdyby to bylo 5x, 10x, 20x, tak neustále zvyšují tu svoji sílu, zvedají tu svoji energii, toho chtění a zkrátka mají potenciál do toho cíle dojít, protože mají zkušenosti, které aplikují na ty další pokusy. Takže nenechte se odradit tím, že máte za sebou několik karambolů, i když vás to může primárně začít stahovat dolů, taková ta vnitřní jakoby myšlenka, už se ti něco 3x nepovedlo, jak se ti to nemůže povést, na to se vykašlete a zkuste to znovu. A zkoušejte to tak dlouho, dokud se vám to nepovede. Myšlenka 12 je: oceňte se za úspěch, o tom už jsem mluvila, klidně za ten malinký krok každý den, ale jděte dál, protože znám hodně lidí, kterým se něco povedlo, třeba i poměrně zásadního, ale oni v tu chvíli stagnovali, zůstali stát na místě a pořád vlastně o tom pak už minulém úspěchu, třeba po roce, po dvou mluvili, pořád ho rozebírali, pořád se do něj nořili, ale vlastně nic dalšího nedělali, nevytvářeli, nikam dál se neposouvali. A když na to přišli, tak většinou jakoby koukali, protože byli ponoření prostě v té minulé energii úspěchu, který už byl za nimi. Takže úspěch je fajn, oceňte se, odměňte se a vyražte znovu na cestu, protože o tom je tady naše bytí. Myšlenka číslo 13 je o tom, abyste pochopili váš strach. Strach je taková zvláštní věc, jo, protože my většinou máme pocit, že máme strach z toho, že něco nedokážeme, že se to nestane, jo, že prostě selžeme. Ale ten strach jakoby základním měřítku je o tom, že my máme strach, že na to ta naše energie jakoby nestačí a že my selžeme. A je jedno, jestli před okolím nebo sami před sebou. Takže se svým strachem se popasujte, vyrovnejte se s ním. Je normální mít strach ze všeho, co se ještě nestalo, co je pro vás nové a ve chvíli, kdy k tomu uděláte krok a kousek překonáte, tak ten strach se bude zmenšovat. Pokud budete jenom stát a představovat si, co se nepovede, tak se naopak bude zvětšovat. Předposlední myšlenka číslo 14 je, že odměna v podobě toho naplněného života je za to, co dokážete, co máte hotové, co zkrátka jste nějakým způsobem vykonali. Ale rozhodně nestačí nápad anebo snění o něčem. To vám to štěstí nepřinese. Takže vždycky je nutné, abyste se vydali na tu cestu. A myšlenka 15 pro dnešní vysílání je z mého pohledu velmi důležitá a je o tom, že pravidelnost je extrémně důležitá. Vždycky je lepší udělat každý den jeden malý krůček, než jednou za měsíc se vybičovat k nějaké v uvozovkách extrémní aktivitě, den dva to vydržet a potom zase měsíc dva nedělat nic a trápit se tím, kdy začneme znova. Takže pokud uvedete do života pravidelnost, i kdyby to mělo být 5-10 minut denně, tak vždycky k tomu výsledku dojdete, i když to bude po malých krůčcích, to bude trvat déle, ale pořád jste na cestě. Takže já pevně věřím, že těchto 15 myšlenek skrývalo pro vás alespoň jeden aha moment, který vám pomůže k tomu, aby vy jste svého cíle dosáhli.
Já vám přeji krásný den, děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Opět vám dám k záznamu tohoto živého vysílání jeden odkaz, který na něj navazuje, který by vám mohl pomoct, pokud za něčím směřujete, a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.